Vítám vás u dnešního webináře, který se jmenuje Aplikace pro výuku různých vyučovacích předmětů. Já jsem Petra Boháčková, jsem ze základní školy doktora Edvarda Beneše v Prahy 9 Čakovic. Učím tam fyziku a angličtinu a taky tam dělám zástupkyni. Dneska bychom si měli povídat o různých mobilních aplikacích, které se dají využít pro výuku různých vyučovatelů. Nebudou to úplně všechno jenom mobilní aplikace, zmíním se také o aplikaci, která je částečně online. Než se ale pustíme do, řekněme, vyjmenovávání seznamu aplikací, tak se pojďme podívat, podle čeho můžu vybírat, jestli do své hodiny nějakou aplikaci nebo nějaký ICT nástroj zařadím. Jedna z pomůcek, kterou můžu použít, je Summer Model. Summer Model je takový nástroj, podle kterého se můžu rozhodnout, na jaké úrovni a jestli třeba vůbec do své hodiny ICT nástroje zařadím. Jsou tady čtyři úrovně, ten Summer Model popisuje čtyři úrovně zařazení ICT nástrojů do výuky. Je to od spoda nahoru, vidíte, že to jsou anglická slova, která začínají písmeny a z těch začátečních písmen vznikl ten název Summer Model. Když se podívám od spoda, tak je tam nahrazení, rozšíření, modifikace a redefinice. Co tahle ta slova znamenají. Tak když zase půjdu od spoda, tak se podívám na nahrazení. Nahrazení znamená, že využiju nějaký ICT nástroj jako nástroj, který mi nahradí třeba tušku a papír. Vytvářím vlastně nějaký tradiční materiál a při téhleté úrovni nedochází k žádné funkční změně. Prostě místo tušky a papíru použiju třeba aplikaci Word. Napíšu nějaký text. Rozšíření. To už je krok, kde se dostávám z té oblasti tuška a papír. Už oblast, kde s tuškou a papírem jenom nevystačila. Je to rozšíření a znamená to, že vytvářím nějaké materiály s rozšiřujícími prvky. To znamená, mám teda Word a do Wordu vložím nějaký proklikávací odkaz. Nebo do Wordu vložím nějaké video. To může být rozšíření. Pak se dostávám na úroveň třetí, což je modifikace, kde už dochází k úpravě cílu výuky a mohou vznikat nové výstupy. Na téhleté úrovni už dochází k poměrně velké spolupráce mezi žáky a mezi žákem a učitelem. Když bych měla jmenovat nějaké aplikace, které tady na téhleté úrovni bych mohla použít, tak je to třeba aplikace Socrative, což je taková aplikace, v které můžu vytvářet různé testy, s žáky a sdílet. Žáci tam potom i hned mohou vidět, jak dobře nebo jak špatně si v testu vedli. Aplikace mě jako učiteli uchovává výsledky toho testování a pak můžu zase výsledky toho testování sdílet s žáky, takže oni můžou nějakým způsobem třeba okomentovat. Patří se mi třeba aplikace WordPress. Aplikace WordPress je místo, kde můžu psát svůj blog, nebo žáci mohou psát blog. My jsme ne úplně WordPress, ale používali jsme, myslím, KidBlog, kdy jsme jeden čas neměli ve fyzice vůbec sešity. Používali jsme pouze portfolia, což používáme doteď, ale vždycky po každém nějakém větším celku nebo po nějakém tématu si žáci zapisovali na blog, co se naučili, nějaké postřehy z výuky a psali takové články o tom vlastně, co se učili. Takže tohle může být třeba modifikace. A patřil by sem třeba teď hodně rozšířený Google Classroom, anebo by sem určitě patřil méně rozšířený, ale myslím, že pořád dobře zastoupený a pořád dobře využitelný třeba Moodle. Moodle používáme u nás ve škole jako takovou, řekněme, komunikační platformu mezi učiteli a žáky, ale také jako nástroj, kde si
učitelé vytvářejí pro jednotlivé třídy, tam se tomu říká kurzy, Google Classroom, to jsou jednotlivé třídy, sdílejí s žáky materiály, zadávají nějaké úkoly, zadávají jim třeba nějaké testy, žáci tam mohou odpovídat, úkoly odevzdávat. Tak tohle je část, která se jmenuje modifikace, dochází už potom k nějakým úpravám cílů výuky. Ten nejvyšší stupeň je redefinice, tam dochází k tvorbě nových cílů, které by bez ICT, zařízení nebyly možné realizovat. Je to úroveň, na které jsou třeba materiály dostupné 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Dochází k úplné kooperaci, to znamená, že žáci spolupracují mezi sebou, třeba jedna skupina žáků vytváří nějaký materiál pro další skupinu žáků, ta další skupina žáků doplní zase nějakým svým úkolem a tenhle ten vytvořený materiál zase poskytnou třeba další skupině žáků. Možná bych tady mohla uvést nějaký příklad, co si myslím, že je redefinice, nebo co si myslím, že je nějaký výstup, který by bez ICT techniky nebyl možný, nebo by byl možný jenom málo, nebo v omezené míře, tak je třeba spolupráce mezi třídou páťáků na běžné základní škole a mezi třídou žáků, kteří jsou na speciální škole. Žáci páťáci si v hodině angličtiny vybrali nějaké téma, protože to téma vybírali na podzim, tak se nabízelo téma Halloweenu a připravili pro žáky ze speciální školy nějaké informace o Halloweenu. Samozřejmě museli počítat s tím, že někteří žáci třeba nemohou číst, mohou si třeba větu jenom poslechnout nebo nějakou informaci jenom poslechnout. Takže jsme zvolili aplikaci Book Creator, o které budu mluvit za nějakou chvilku. A v té aplikaci, do té aplikace jsme vložili jednoduché věty s informacemi o Halloweenu, takže třeba tam byly věty typu Halloween se slaví 31. října, nebo ten den se lidé oblékají do různých kostýmů. Každá ta věta měla vyhrazenou jednu stránku. Protože jsme počítali s tím, že děti ze speciální školy třeba nemohou číst, tak jsme ty věty namluvili, což ten nástroj nebo ta aplikace Book Creator umožňuje, tak jsme je namluvili v češtině. No a protože jsme tu knížku vytvářeli v angličtině a protože i žáci ze speciální školy se učí anglicky, tak jsme tyhle ty jednoduché věty přeložili do angličtiny a taky jsme anglicky namluvili. Takže vlastně nakonec každá skupina vytvořila knížku s 10 stránkami, protože těch vět bylo asi 10. A na každé té stránce vždycky byla ta věta v češtině, v angličtině a namluvená v češtině a namluvená v angličtině. Tyhle ty knížky jsme vzali a poslali jsme je do té speciální školy. V té speciální škole se zase žáci rozdělili do skupin, každá skupina si vzala jednu knížku a společně tou knížkou prošli. Tak, jak to zvládli, tak si buď přečetli českou větu, nebo si přečetli anglickou větu, nebo pokud nemohli číst, tak si větu poslechli, buď v češtině, nebo v angličtině. No a každá ta skupina se potom domluvila a nějakým způsobem ilustrovala každou tu stránku té knížky. Takže třeba že Halloween se slaví 31. října, tak tam třeba udělali list z kalendáře s 31. října. Nebo tam, kde bylo napsáno, že vyřezávají dýně a dělají z nich lucerničky, tak tam byl obrázek té vyřezané dýně. Tehdy si každá skupina vybrala i techniku, jakou budou tu knížku ilustrovat. Někdo jenom pastelkama, někdo voskovkama, někdo, jedna skupina se dokonce tehdy rozhodla, že bude vyrábět 3D modely, takže ta vyřezaná dýně byla skutečně vyřezaná dýně a vyfocená. A třeba tam, kde dávali pavouka na síti, tak prostě byl nakreslený, tak prostě byl z papíru slepený pavouk a lezl na pavučině. Takže
Tohle by možná mohl být příklad nějakého výstupu, který by nebylo možný vytvořit bez zařízení, které využívají informační technologie. Když se ještě podívám na ten summer model, tak mohlo by se zdát, že to nahrazení, které je úplně jakoby v základu, může být něco špatného. Že třeba bych se vždycky, když používám tablet nebo když používám mobil, měla v hodině snažit dostat se do té redefinice. Tak ano, určitě by bylo fajn v tomhle směru o těch mých hodinách přemýšlet, ale určitě nastanou chvíle, kdy prostě z nějakého důvodu využiju prostředky ICT prostě jenom pro to obyčejné nahrazení. Prostě třeba proto, že škrábu jako kocour a chci ten text mít čitelný, nebo ho chci skopírovat a vložit, prostě nechci ho přepisovat, tak chci říct, že žádná z těchto úrovní není špatná, jen bych vždycky měla vědět, proč jsem zrovna na téhleté úrovni a možná na jaké úrovni se nacházím. Pak, když o tomhle mluvím s učiteli, tak se mě často ptají, kde teda mají najít nějaké aplikace. Já tady mám kolo iPadagogiky, anglicky iPadagogy Wheel. Už z toho názvu asi poznáte, že se hlavně jedná o kolo týkající se, nebo vidíte tam ty aplikace, takže je tam seznam aplikací týkajících se iPadu a tak původně to kolo bylo vytvořené, ale jak šel čas, tak k tomuhle kolu přibylo i kolo s Androidem. A já možná, i když tady povídám, tak dokážu psát do vyhledávacího řádku a dokážu vám najít odkaz na článek o tomhle kole a vložit vám ho do chatu, ať se přímo můžete podívat na ty odkazy, které jsou v tom článku. Tak snažím se a snad mi se mi to podaří. Tady vám to vkládám do chatu, takže se můžete, ten odkaz si můžete rozkliknout a můžete se podívat. Je to celý článek o tom kole, jak vznikl a co všechno na tom kole můžete najít. A v tom článku najdete ještě proklikávací odkazy, takže si to kolo můžete otevřít větší. Co na tomhle kole vidím? Tak když se podíváte zvnějšku, tak tam je takový šedivý proužek a ten šedivý proužek je vlastně rozdělený na čtyři části a ty čtyři části jsou právě části modelu Summer. Najdete tam substituci, najdete tam rozšíření a všechny další části toho modelu Summer. Když jste v nižší oblasti, přeskočím do části téměř vnitřní, tak tam je šest výsečí, což vlastně je v Bloomově taxonomii šest úrovní Bloomovy taxonomie. Takže třeba v té světle zelené části je ta úroveň zapamatovat si. A vidíte, že když od té úrovně zapamatovat si projedete tou výsečí do toho vnějšího kruhu, tak najdete tam část modelu Summer, což tu část, která se nazývá nahrazení. Tak pokud máte třeba rozkliklo, nebo tady vidíte dobře na tuhle tu prezentaci, tak vidíte, že v té výseči týkající se Bloomovy taxonomie zapamatovat si a týkající se třeba substituce, pokud mluvím o modelu Summer, je určité množství aplikací, které můžete pro tuhle tu oblast využít. Musím říct, že nic nezastarává tak jako seznam nějakých aplikací, protože aplikace, která dneska funguje, může mít zítra přes obrazovku veliké, nefunguje, rušíme, anebo zaplaťte. Takže je možné, že některé z těch aplikací, pokud si rozkliknete ten odkaz a ten přímo na tom kole z toho odkazu, tak třeba už v tuhle chvíli nefungují. Nicméně tohle kolo je teda často revidováno, takže je možné, že třeba pro tuhle tu chvilku nefungují, ale budou určitě nahrazeny zase aplikacemi, které jsou funkční a do téhleté oblasti patří. Říkala jsem, že na tom odkaze najdete potom i proklik na kolo s aplikacemi pro Android.
Jenom bych snad možná mohla říct, že tohle kolo je vytvořené, vytvořil australský učitel Alan Carrington, který Českou republiku navštívil asi dvakrát nebo třikrát, byl na Západočeské univerzitě. Měl tam nějaké přednášky o tom svém kole, jak ho tvořil a co vlastně s ním všechno můžeme dělat. Přednášel na té Západočeské univerzitě, jinak ho můžete sledovat třeba na Facebooku, pokud jste. Tak tohle to je možnost, když nemáte nikoho, s kým byste třeba o výběru aplikací mohli diskutovat, nevíte, kam byste se podívali, tak tohle to je možnost, která vám nabídne, jak, po jakých aplikacích byste se měli podívat. Některé z nich vám určitě budou vyhovovat, jiné vám třeba vyhovovat nebudou. Nezbývá nic jiného, než vyzkoušet. Před námi je ještě dlouhý večer, tak možná máte dneska co dělat. Tak pojďme už se podívat na jednotlivé aplikace, ale než se dostaneme k jednotlivým aplikacím, tak musím připomenout jednu úžasnou vlastnost jakéhokoliv tabletu a vlastně i mobilu. On dobře fotí, tak každý, a tak slovo každý asi taky tady není úplně v pořádku, ale většina z nich fotí. A pokud používáte iPad nebo iPhone, tak máte ulehčenou práci. Pokud používáte zařízení s Androidem, tak byste si asi museli doinstalovat nějakou aplikaci. Ty fotografie, které vytvoříte, můžete jednoduše anotovat. V iPadu a iPhoneu je to tak, že pokud si dáte fotografii upravit a kliknete tam potom na tři tečky, které se tam objeví, tak tam najdete možnost anotace. V Androidu byste asi museli doinstalovat nějakou aplikaci, která vám tohleto umožní. Ale pak ty jednotlivé anotace těch fotografií jsou velice jednoduché. K čemu se tohleto dá využít? A dá se to využít asi ve všech předmětech. Já jsem tady byla v neděli na výletě v Panenském Týnci. Panenský Týnec, tam se nachází místo, kde je nedostavěný gotický chrám, takže předstírejme, že tady vidíme gotický chrám, takže já bych klidně mohla tu fotografii vyfotit, mohla bych ji nějakým způsobem sdílet žákům, to znamená z iPhoneu a Android, z iPhoneu a z iPadu bych, pokud bych měla Android, použila bych nějaké cloudové úložiště, odkud by si žáci stáhli a mohli by tu fotografii anotovat, mohli by mi na tu fotografii vyznačit třeba všechny prvky, kterými se vyznačuje gotika. Jak poznám, z jakého stavebního slohu byl tehle ten chrám. Vedle je asi nějaká zvonice, která určitě asi v gotickém stylu není, takže třeba bych se žáků ptala, označte mi, co do gotiky nepatří, do jakého stavebního slohu to patřit může. Já jsem se snažila na té fotografii najít nějaký obdélník, tak předstírejme, že ten pilíř, který tam je obdélník. Tak, jak nazdílím v iPadu fotografii, tak je to AirDrop. Já asi projedeme tuhle prezentaci a budeme rádi, že nám nespadne spojení. A pokud na konci zbyde čas a to připojení bude takhle docela dobré, jako je teď, tak bychom si to mohli ukázat na iPadu, ale uvidíme. Jinak to jmenuje se to AirDrop. Pokud byste klikla na fotografii, je tam takový čtvereček se šipkou, na něj kliknete a objeví se tam takový terčík, takový, jako kdyby to byl terč, do kterého střílíte, několik takových soustředních kruhů, tak to je právě ten AirDrop. Na to kliknete, vyberete iPady žáků nebo iPhone žáků a můžete to sdílet. A jak to vypadá, si když tak ukážeme až po té prezentaci. Tak, snažila jsem se na té fotografii najít nějaký geometrický tvar, takže pro menší děti do matematiky najít na fotografii geometrické tvary, případně chtít po nich, čím se ty geometrické tvary vyznačují. Můžou chtít po žácích, aby na té fotografii našli a napsali třeba 5 slovíček v angličtině. A cokoliv dalšího, co vás napadne. Každou fotografii můžou děcka
můžou děcka podepsat, já jsem ji podepsala do toho pravého dolního rohu, a pak mi ji můžou vrátit. Zase řeknu, že iPad a iPhone použila bych AirDrop a u zařízení s Androidem bych použila nějaké cloudové úložiště, kam mi zase žáci tu fotografii nazdílí. Já mám krásný důkaz o učení, žáci se učili, nemuseli vyplňovat žádný pracovní list, ale popsali nějakou fotografii, kterou mě zase vrátili zpátky, a já můžu říct výborně, poznáš gotický styl, znáš jeho hlavní prvky. Takže obyčejná fotografie, obyčejná anotace fotografií, ani to nemusí být nějaká zvláštní aplikace. A můžu použít vlastně do kteréhokoliv předmětu. Tak. Další aplikace, tahle ta aplikace existuje pro systém iPad, pro systém iOS i pro systém Android, se jmenuje Picolage. Původně to není aplikace určená pro výuku, ale my tam nějaký výukový rozměr určitě můžeme najít. Picolage, asi vás napadne, že je to nějaká kolážovací aplikace, aplikace, kde si vytváříme koláže s fotografií. Má spoustu možností, má části, které jsou placené, ale má spoustu možností i v části, které placené nejsou. Když na ní kliknete a otevřete si ji, objeví se vám tahle úvodní obrazovka. Na téhle úvodní obrazovce klidně můžete kliknout na to velké tlačítko modré Get Started, ale vy už víte, že do toho datku, kde je takové růžové tabulky, nebo mřížka, řekněme, mřížka je asi lepší slovo. Na straně tady to žluté šablony, tam si můžete vytvářet třeba nějaké pohlednice a podobně, nebo přání k svátku. To uprostřed je freestyle, to já s dětmi používám nejčastěji, pokud na tohle to kliknete, tak dostanete takovouhle prázdnou obrazovku, na které je napsáno klikni kamkoliv, abys přidal fotku, no tak když kamkoliv kliknete, tak se vám otevře že takováhle nabídka, je to vlastně nabídka těch vašich fotografií, které máte uloženo ve vašem zařízení. Tady je trošku taková zapeklitá věc, vy si teda vyberete fotografie, které chcete do té vaší koláže vložit. A nesmíte zapomenout, v pravém horním rohu je takové odškrtávátko. Tam vidíte, kolik fotografií máte vybraných, já mám vybrané fotografie 2. A je tam to odškrtávátko, na tohleto tlačítko musím kliknout. A v téhleté aplikaci vždycky, co chci potvrdit, musím se podívat, kde mám nějaké odškrtávátko. A tím odškrtávátkem vlastně zakliknout a říct té aplikaci, ano, tohle použij. Tak já to udělám. A fotografie, které jsem vybrala, jsou na té ploše rozmístěný nějakým způsobem. Já si velice jednoduše můžu to rozmístění změnit, to znamená, vezmu prst, můžu ty fotografie přetahovat, jak chci, kam chci. Když vezmu 2 prsty, tak za pomoci roztahování prstů od sebe můžu ty fotografie zvětšit a zmenšit. A tahle aplikace umí pracovat s horní a spodní vrstvou, takže můžou být ty dvě fotografie jedna přes druhou a to pořadí můžu přehodit, což se někdy může hodit. Když se podíváte na ten spodní řádek, který je u každé z těchto ploch nebo u každé z těchto print screenů, tak je tam na prvním místě, ještě se vrátím, na prvním místě jsou takové ty čtverečky, u nich je zase napsáno grid, což jsou mřížky, takže když nechcete mít ty fotografie rozmístěné takhle nějak náhodně a různě spopřeházené, tak pokud kliknete na mřížku, tak ta aplikace vám nabídne, ona pozná, kolik máte fotografií vybraných, a nabídne vám rozložení těch fotografií do mřížky. Zase toho rozložení je tam spousta, dá se v tom spodním řádku popotahovat doprava doleva a máte tam různé možnosti, jak umístit do mřížky. Dokonce v té mřížce můžete zvolit, jak silné chcete okraje, zase popotahováním toho jezdce, který tam vidíte. Můžete i ty rohy, které jsou u těch fotografií, víc zaoblit, to je zase ten druhý jezdec. No a já jsem mluvila o tom odškrtávátku, takže pokud na tu prezentaci koukáte, tak vidíte v pravé části, to je šedivé části spodní, vidíte odškrtávátko. Takže pokud by se vám tahle to rozložení líbilo, klikli byste na odškrtávátko a to rozložení by takhle zůstalo.
Do té koláže můžete vkládat i různé nálepky, to je tam pod tou záložkou stickers, je to vedle fotografií. A ty nálepky se můžou hodit. Tak třeba smajlík můžu použít tímhle způsobem. Dělali jsme s dětmi krátké prezentace, představení se na angličtině. Děcka psali texty typu ahoj, jsem Petra, jsem tak a tak mladá, mám krátké vlasy, nosím brýle, mám moc ráda kytky a nesnáším počítačové učebny. K tomu svému povídání vytvořili koláž. Dávali tam většinou to, co mají rádi a to, co mají neradi. K těm věcem, které mají rádi, tak dávali smajlíky a těm věcem, které se jim nelíbí, tak tam můžete najít třeba palec nahoru, je tam palec nahoru, ale vy ho tam můžete dát, jakoby otočit a dát ho jako palec dolů. Klidně můžete otočit smajlíka vzhůru nohama, může to být mračlík, anebo klidně můžete do bubliny napsat nemám ráda, nenávidím, něco takového. No a jiná třída si potom četla ty popisy, přečetli si ty popisy a hledali mezi těmi kolážemi tu koláž, která patří tomu, kterému popisu. Takže klidně může být takhle použito. Všimněte si té bubliny a pak si všimněte toho, že už si nevystačím v téhle aplikaci, vlastně nepracuju jenom s fotografiemi a jenom s nálepkami, i když na spoustu aktivit by mi tyhle ty nálepky stačily. Ale co je na téhle aplikaci fajn, je, že můžu vkládat text. Zase to vkládám z toho spodního šedivého řádku. Už jsme tam prošli ty tabulky, už jsme prošli fotografie, už jsme prošli nálepky a uprostředka zhruba je text. Když kliknete na ten text, tak se vám začnete psát na klávesnici, objeví se klávesnice, můžete psát na klávesnici a můžete vkládat text. S tím textem můžete zacházet stejně jako s obrázkem, takže když to slovo ahoj tam máte takhle veliké a vy byste ho potřebovali na jiném místě a potřebovali byste ho třeba větší nebo menší, tak ho prostě vezmete rukou, prstem, potáhnete ho na to místo, kde ho chcete mít a za pomocí dvou prstů ho zase zvětšíte, zmenšíte nebo nějak natočíte. Já jsem říkala, že tahle aplikace pracuje ve vrstvách. Všimněte si, že teď je ten nápis, ta slova ahoj v té vrchní vrstvě, ta bublina je v té vrstvě pod tím, takže já klidně můžu vzít ten nápis a můžu ho přetáhnout na tu bublinu a vypadá to, jako by ten text byl napsaný v té bublině. Když bych chtěla to pořadí těch dvou prvků změnit, tak stačí jeden z těch prvků podržet chvilku prstem, oni si vymění místo. A byl by teda bublina by nad tím textem, který by byl třeba špatně čitelný, nebo by pak nebyl vidět vůbec. Tahle aplikace obsahuje velké množství fontů, takže teď, když koukám třeba na tu levou fotografii, je tam ta klávesnice a horní část té klávesnice je tam písmenko T. Pokud bych si klikla na to písmenko T, dostanu velké množství fontů. Ne úplně všechny fonty píšou správně česky, takže háčky, čárky nad písmeny by vypadaly divně, ale je tam velké množství fontů, které píšou česky, takže s tím není vůbec žádný problém. Vedle je paleta, tak tím vidíte, že byste měnili barvu písma, můžete měnit i barvu pozadí toho textu, můžete měnit zarovnání toho textu v té textové části. No a naše staré známé odškrtávátko, pokud chcete, aby ten text takhle vypadal a takhle byl, odkliknete odškrtávátkem a můžete ten text přemístit na nějaké místo, kde ho chcete mít, jak vidíte třeba vpravo. K čemu všemu tuhle aplikaci můžu využít? Tak zase ji můžu využít v jakémkoliv předmětu. Já jsem tady dala fotografii květiny, takže mě napadá, že bych třeba tuhletu aplikaci mohla využít k vytváření herbáře. Můžu fotit rostliny třeba.
jak ji využít třeba v angličtině, určitě by to takhle šlo i v češtině. Používali jsme tuhle aplikaci, když jsme ve fyzice skládali vlaštovky. Vždycky se učili vytvořit nějaký návod, takže třeba nějaký návod pracovního postupu, jak se to jmenuje v češtině, teď doufám, že to moc nepletu, ale vy, kteří učíte češtinu, asi víte, o čem mluvím. Tak můžete děti nechat vytvořit takovýhle návod v pikoláži. A zajímavé věci vznikají, když nějaká skupina vytvoří návod na vlaštovku, vezme ho a sdílí ho s jinou skupinou, která se podle toho návodu snaží tu vlaštovku vyrobit. Je to pro ty děti, které ten návod vytvářejí, docela dobrá zpětná vazba k tomu, co by teda ve správném návodu mělo být a jak by to třeba mělo být formulováno, což se klidně může hodit. Říkala jsem, že jsme používali ty smajlíky a mračlíky v angličtině k nějakému vyjádření mám rád, nemám rád. A já myslím, že tahle aplikace dá použít i třeba ke sdílení s rodiči z nějakého výletu a určitě vás napadne využití pro každý váš předmět. Aplikace, která pracuje také s fotografiemi, ale už do nich dokáže dostat to zvuk, je aplikace, která se jmenuje Chatterpix. Zase je to aplikace, která se dá sehnat pro iPad, pro zařízení se systémem iOS a je to aplikace, která se dá sehnat pro zařízení se systémem Android. Je to taková aplikace, do které vložíte fotografii na určitém místě, já to řeknu, proříznete pusinku, to znamená jenom přejedete prstem a ukážete, že tam ta fotografie má mít pusu a můžete namluvit, co fotografie má říkat. Můžete vložit fotografii lidského obličeje, takže to může být třeba nějaký již zemřelý spisovatel, a nebo můžete vložit fotografii nějakého zvířete, takže tam můžete třeba vložit fotografii žáby. Výhodný by bylo, kdyby na té fotografii té žáby třeba bylo vidět její obličej a její hlava, její třeba ústa. A pokud ne, tak to asi nevadí. Ale samozřejmě tam můžete vložit i nějaký obrázek, nějaké věci, takže třeba řekněme žárovky. Uděláte to tak, že si ten obrázek, tu fotografii nejprve uložíte do svého mobilního zařízení a pak tady tohle je první obrazovka, která se vám otevře. Kliknete na to take photo. Když kliknete na to vezmi fotografii, vyfoť, tak se vám objeví tahle obrazovka, kde můžete vybrat fotografii ze svého zařízení. Já jsem vybrala třeba tuhle tu fotografii, vybrala jsem ji, protože je tam docela dobře vidět ta pusa. Ale nebýt, když tam bude, bude to vypadat dobře, když tam nebude, porodíte si bez toho. Nahoře v pravém horním rohu té obrazovky potom na vás bude blikat tlačítko Next, ono vás tak jako navádí v té aplikaci, abyste na něj klikli a dostali se na další stránku. Na další stránce už potom máte mikrofon, který je červený a trošku na vás bliká. Pokud na něj kliknete, tak po 3, 2, 1. Teď se vám objeví takovéhle kolečko, ve kterém je 30 sekund. A vy máte teda 30 sekund možnost namluvit do té pusy, které jste předtím nařízli, to byste udělali vepředu. Naříznout pusu znamená, že prostě od koutku do koutku těch úst, tady té herečky, naříznu pusu, od koutku do koutku žáby, na obličej žáby. Pokud byste tam vložili třeba žárovku, tak si prostě představíte, že v téhle části má pusu, nebo chcete, aby v téhle části měla pusu. A tam uděláte prstem takovou čárku. Pak si kliknete na mikrofon a spustí se vám nahrávání 30 vteřin. Tak tady bych asi namluvila text, říkala bych, máte půdičku a mohla bych ji vidět. Žába by mohla říkat něco jiného a žárovka by mohla vyprávět něco o tom, kdo ji stvořil a třeba z čeho se žárovka skládá.
30 vteřin. 30 vteřin by člověk řekl, že není nic, že to uplyne lusknutím prstu, ale není to tak, když máte něco vyprávět a není to tak, když máte vyprávět něco z hlavy. Tahle ta aplikace, myslím, děcka učí i to, že když chtějí někomu něco, když chtějí nějaké video namluvit, vytvořit nějaké video, takže by si měli vytvořit nějaký scénář. Možná by si měli napsat ten text, který bude ta osoba nebo cokoliv na té fotografii je říkat. Nahrát 30 vteřin není prostě jen tak. Samozřejmě nemusí ta promluva trvat celých 30 vteřin. Pokud to ukončíte dřív, tak to ukončíte dřív. Tak. Na další obrazovce potom ještě máte možnost k tomu, řekněme, videu doplnit ještě nějaké efekty. Můžete tam doplnit nějaké rámečky, můžete tam doplnit nějaké nálepky. Můžete tam doplnit text, tady teda je fontů několik, nevím, nějaké omezené množství, třeba 5, ale asi ani jeden z nich nepíše česky, takže ne, ale pokud byste chtěli češtinu, musíte se smířit s tím, že háčky, čárky tam prostě nedostanete. V posledním kroku potom to vytvořené video vlastně uložíte do galerie fotografií a videí, a pak už si můžete to video pustit. Vypadá to, jako by ta osoba nebo cokoliv, co jste na té fotografii měli, otvírala pusu a mluví tím vaším hlasem. Tohle to je velmi zajímavá aplikace, která je zase použitelná na spoustu předmětů. Já jsem ji použila třeba jednou, když jsem byla suplovat u prvňáků. Děti si na papír nakreslili libovolné číslo od 1 do 10. Mělo to být tak, že číslo udělali oči, kdy chtěli, tak to číslo mě... Teď já nevím, jestli neříkám správně, říkám číslo, mělo by to být číslice. Já doufám, že mi rozumíte. Tak napsali, nakreslili očička, vyfotili, v aplikaci vybrali, kde nakreslit pusinku a namluvili text, který si předem připravili a říkali něco třeba ahoj, já jsem jednička, když ke mně přidáš 3, bude ze mě 4. Tím si procvičili krásně sčítání do 10 a ještě měli docela zajímavý výstup ve formě kratoučkého videa. Tak doufám, že vás zase napadne nějaké další využití téhle aplikace pro váš předmět. Já mám ráda aplikace, možná jste si toho všimli, které nejsou ještě naplněné nějakým obsahem. Naplní si ho učitel nebo naplní si ho žák, když ho používá. Ale protože učím fyziku, nemůžu nezmínit jednu aplikaci, která možná zaujme i nefyzikáře. Je to aplikace FiFox. Zase je možná nainstalovat do aplikací se zařízením s operačním systémem iOS nebo Android. A je to aplikace, která mi, když ji spustím a otevře se mi tahle obrazovka, vlastně jakoby prohlídne to moje zařízení, kde ji mám nainstalovanou a řekne mi, které senzory vlastně to moje zařízení má a které pokyny, jaká měření může s těmi senzory udělat. Když se podíváte tady na tuhle tu fotografii, tak většina těch měření je napsaná tak jako bíle. Třeba v posledním řádku uprostřed něco, co je takové zašedivělé. Takže tahle pokus s tím mým zařízením neudělám. Ten senzor, který pro tahle pokus je potřeba, v mém zařízení chybí. Tahle obrazovka bude vypadat různě pro různá zařízení. Možná by bylo zajímavé porovnat právě třeba zařízení se systémem iOS a se systémem Android, jestli jsou tyhle dva systémy vybaveny nebo tyhle zařízení vybaveny podobnými senzory stejnými nebo třeba úplně jinými. Tak když se podívám na pokus, který bude měřit tlak, tak je to vlevo třetí pokus zhora. Kliknu na něj, otevře se mi ta obrazovka, která je vlevo. Je to obyčejný graf, respektive dvě osy, svislá vodorovná, na vodorovné ose, čas na svislé ose. Hodnoty tlaku a když si ten experiment spustit, tak vpravo nahoře je takový, v tom oranžovém pruhu je trojúhelník bílý, na který kliknu a spustím měření. Ta obrazovka vpravo už mi ukazuje chvíli probíhající měření. Můžu ho kdykoliv zastavit, anebo nechat probíhat delší dobu.
A když potom to měření ukončím, tak můžu ještě pracovat s tím grafem, můžu si ten graf nějakým způsobem přiblížit, podívat se na jenom jeho jednu část, anebo když na ten graf kliknu do určitého místa, tak nemusím odečítat z těch svislých a vodorovných os, ale můžu si tu hodnotu naměřenou v tom místě toho grafu přečíst přímo na tom místě, kam jsem si klikla. To může být zajímavé. Ta aplikace mi nabízí ještě další informace. Můžu se dozvědět nějaké zajímavé informace k tomu experimentu. Je tam většinou vysvětleno, jak ten experiment probíhá, případně který senzor toho zařízení ten experiment používá. Když na to informace k experimentu kliknete, tak se vám objeví taková tabulka s těmi informacemi a pokud vám ty informace o tom experimentu nestačí, tak je tam ještě odkaz na Wikipedii a můžete se podívat. Máte tam nějaké hlubší vysvětlení. No, můžete udělat screenshot, který pak můžete sdílet, můžete tam nastavit čas toho měření, můžete uložit stav toho experimentu, můžete data exportovat. A tahle aplikace je taky fajn v tom, že existuje i v online verzi, fifox.com, takže funguje na počítači a můžete se dostat do místa, kde učitelé sdílejí nějaké další nápady a nějaké další experimenty, které s touhle aplikací můžou dělat. My jsme na letní škole s iPadem třeba za pomocí téhle aplikace měřili a ukazovali, co se děje s tlakem, pokud ten telefon nebo iPad stoupá. Přidělali jsme iPad nebo mobil jsme přidělali k balónkům nafouklým heliem a měřili jsme a zaznamenávali jsme, jak se mění tlak se zvyšující výškou. Tak to je taky možné. Na co můžete tuhle aplikaci použít. Rozhodně ty experimenty patří do fyziky, ale myslím, že by se tam našly i nějaké experimenty třeba vhodné do chemie. A pokud bychom vzali nějaká data naměřená v těchto grafech a nějakým způsobem nechali žáky z grafu data odečítat, pak s nimi nějakým způsobem pracovat, tak určitě by to mohlo patřit do informatiky nebo případně do matematiky. Tak pojďme se zase vrátit k aplikacím, které nejsou naplněné obsahem a to může být aplikace Book Creator. Aplikace Book Creator mě osobně vždycky trošičku připomínala aplikaci Picolaž, ale je to aplikace, v které se vytvářejí knížky. A je to vlastně taková Picolaž obohacená o zvuk, za chvilku si ukážeme. Na začátku, když tuhle tu aplikaci otevřete, a zase říkám, že je to aplikace, která se dá sehnat pro iPad a skoro taky pro Android. Proč říkám skoro taky pro Android? Ona různě z toho Google Playe mizí a zase se tam objevuje. V určitých chvílích je tam jako aplikace, v určitých chvílích se tam jako aplikace najít nedá, ale tvůrci téhleté aplikace teď prosazují, řekla bych, online přístup. Pokud dáte bookcreator.com, můžete se dostat k online verzi téhle aplikace, kde si sice musíte vytvořit přihlášení, to znamená, zapíšete tam e-mail a vymyslíte si heslo, ale můžete pod svým účtem mít uloženo 40 knížek zdarma vytvářet tyhle ty knížky. Ale já zůstanu v téhle aplikaci, respektive v těchto print screenech, protože to, co můžete dělat přímo v té aplikaci, vlastně můžete dělat online. Ta nabídka je úplně stejná. Tak, pojďme se podívat, jak s touhletou aplikací pracovat. Zase úvodní stránka na úvodní stránce nebo úvodní obrazovka. Na úvodní obrazovce vidíte tuhletu nabídku. Myslím, že jasně rozlišíte, že ta spodní část se týká knížek, kde můžete vyrábět knížky, které vypadají jako komiks. Ta horní část to jsou knížky, řekněme, běžného typu. Vidíte, že mají ty knížky různý tvar. Vlastně, jaký tvar vybrat, asi záleží
záleží jenom na osobním vkusu. Pokud nechcete rozdělit třídu do skupin, každé skupině dát nějaký úkol a potom ty knížky od každé skupiny spojit do jedné velké třídní knížky. Tak mohlo by to být třeba, že zase žába má určité životní cykly, takže bych měla pro každý životní cyklus nějakou skupinu. Každá skupina by vytvářela o tom určitém životním cyklu žáby a podobně. A na konci hodiny bychom, nebo na konci té práce, bychom tu knížku spojili v jednu velikou a měli bychom knížku o žábě. V tomhle případě bychom se museli s těmi skupinami žáků vědět, že si zvolí jenom jeden tvar té knížky a museli byste si nějak domluvit, který z nich to bude. Ale nezáleží na tom. Když si ten vybraný tvar rozkliknete, tak první, co se objeví, všimněte si nahoře, je napsáno cover, což je obálka. Děláte jako první stránku, vlastně vytváříte obálku. Na to je děcka asi dobré upozornit. Vypadá to divně, když ta knížka hned začíná nějakým textem. Obálka, tam jsme většinou s dětmi domluveni, že dělají název té knížky nebo název té části knížky, kterou vytvářejí, a bývá tam i jméno autora. Když si kliknete na plus, tak tam jsou prvky, které můžete do té stránky přidat. Můžete tam přidat fotky, můžete tam přímo vyfotit obrázek do té aplikace. Tady vždycky upozorňuji na to, že byste si měli dát pozor. Ne ve všech aplikacích to je tak, že když tohleto funkci využijete, takže vyfotíte obrázek a automaticky se vám uloží do fotek. Automaticky se vám uloží do té aplikace, ano, ale ne vždycky se uloží i do fotek. A může se stát, že vy ten obrázek někdy ještě budete potřebovat, tak já teda doporučuji nejdřív to vyfotit prostě fotákem nebo aplikací fotoaparát a pak teda dát tu fotografii do té knížky. Můžu tam kreslit, to je ta tuška, případně teda jako vypsat rukou, můžu tam přidat text a můžu, a to si myslím, že tu aplikaci povyšuje na velmi vysokou úroveň, můžu přidat zvuk. Tak když tam přidám text, tak ten text zůstane takhle vybraný. Když je vybraný a já kliknu na to i, na toho inspektora, inspektor se jmenuje to ičko, tak vždycky to, co mám vybrané na té stránce, s tím můžu něco dělat. Tady vidíte, že mám vybraný text, tak já můžu ten text zvětšovat, můžu ho psát tučně, můžu ho napsat kurzívou, můžu ho mít podtržený, můžu zvolit font. Zase tady těch fontů je nepřeberné množství a píšou česky, můžu zvolit barvu písma, můžu změnit nějaké pozadí toho písma, můžu zvolit, jestli to vypadá tak, jako by za tím textem byl stín, rozložení můžu posunout dopředu nebo dozadu, zase pracuji ve vrstvách, případně můžu ten prvek vymazat. Můžu takhle vkládat obrázek, pokud vkládám obrázek, tak po potahování za jeden roh můžu ten obrázek zvětšit, zmenšit nebo posunout po té stránce, jak potřebuju. A tady to je možnost, kdy vyberu tu možnost psát perem. Můžu volit barvu, já tady mám teda jenom černou, to bych dělala tak, že klikám na to kolečko, které je vpravo nahoře, hned vedle je tuška, tam si volím šířku čáry, guma, gumuju. Smajlík znamená, že jako bych razítkovala smajlíkama, to znamená, kdybych, nevím, kreslila tvar srdíčka, tak si tam můžu do tvaru srdíčka se mi uspořádají takový smajlíky, který si tam vyberu. Pokud jsem s tím obrázkem, který jsem vytvořila, spokojená, kliknu na done, mám obrázek hotový a pak ho můžu, jak vidíte, umístit prostě kamkoliv. Zase jako bych fungovala s fotografií, tak kamkoliv po té stránce zase ho můžu tažením za rok zvětšit, zmenšit. A vy víte, že tady taky můžu pracovat ve vrstvách, takže já klidně bych mohla tu kytku přetáhnout přes tu fotografii toho javorového syrupu nebo čeho to je, té plechovky. A říkala jsem, že tady je ta bezva možnost nahrát zvuk. Kliknete na plus, vyberete možnost přidej zvuk, objeví se vám takovéhle nahrávací kolečko, na něj kliknete a můžete nahrávat. Mně se skoro chce říct, že ta nahrávka může být nekonečná, tak to samozřejmě nemám vyzkoušené, ale rozhodně to není jenom 30 sekund, tak jako je u té aplikace Chatterpix. Tohle je ta aplikace, o které jsem mluvila na začátku, že jsme ji využili, když jsme vytvářeli tu knížku o tom Halloweenu. A tohle je ta možnost, kde jsme nahrávali ty jednotlivé věty
A mohli si ji ti žáci, mohli si ji potom ti žáci poslechnout. Poslední věc, kterou s tou aplikací můžu dělat, je, že tu aplikaci, že tu vytvořenou knížku můžu nějakým způsobem sdílet. Tak když se podívám na tu poslední možnost, která tam je, tak je publikuj online a o tom už jsem mluvila, to teď výrobci, tvůrci téhle aplikace dost prosazují tu část, která je online, takže na bookcreator.com, takže tam vás to vede na bookcreator.com, kde se musíte přihlásit tím vaším účtem, mail a heslo a tahle vaše knížka je publikovaná potom pod tím vaším účtem. To, co je na prvním řádku, je, že se ta knížka uloží jako ve formátu EPUB. Jestli používáte čtečky, tak víte, že ty vaše čtečky jsou s určitým formátem, může to být EPUB nebo třeba MOBY, některé třeba čtou PDFka, tak v tomhle formátu se ta knížka uloží. Pokud si ji potom otevřete ve čtečce knížek, který používá iPad, což je aplikace iBooks, tak potom to vypadá jako krásná knížka a můžete v ní listovat. Prostě prstem převracíte jednotlivé stránky. Všechna videa, která tam vložíte, všechny zvuky, které tam vložíte, můžete v té knížce přehrát. To ovšem není možné, pokud byste zvolili sdílení pomocí PDFka, tam o všechny zvuky a o všechna videa přijdete a možnost, která je třetí zhora, je uložit jako video, je výborná možnost pro další sdílení, můžete potom to video nahrát na YouTube a s žáky nebo s rodiči potom sdílet pomocí videa, odkazu na to video. A tady to video vypadá potom tak, že se zase ta knížka, ty jednotlivé stránky se jakoby převrací, jsou přehrávány. Když je tam jenom text, tak to video se na chvilku na té stránce zastaví. A když je tam třeba nějaké video vložené, nebo je tam nahraný nějaký zvuk, tak to video nebo ten zvuk se přehraje v té chvíli, kdy se to video dostane tady k téhleté stránce. Tak to je vlastně z mé nabídky aplikací, které používám v různých předmětech, které, myslím, vy můžete použít v různých předmětech. Myslím, že o té knížce asi nemá smysl mluvit a rozebírat jí, co v kterém předmětu můžu použít. Já myslím, že to vás určitě napadne. Jen možná takový nápad, tu knížku klidně můžu použít i jako takový, řekněme, netradiční pracovní list, kdy já jako učitelka ji naplním nějakými otázkami nebo třeba nedokončenými větami a zase z žáky nějakým způsobem sdílím. Zase v iPadu bych použila AirDrop a zase bych v Androidu použila nějaké online úložiště, ze které by si tu knížku stáhli. Doplnili by tam, co tam patří, mohli by tam nahrát nějaký zvuk, mohli by tam něco namluvit, mohli by tam něco, nevím, popsat, pokreslit a zase by mi tu knížku na konci hodiny vrátili, abych měla takový nějaký netradiční test, netradiční, řekněme, pracovní list, který můžu žáky sdílet a zase v jakémkoliv předmětu. A já už teď docela pospíchám, protože bych vás měla vyzvat, abyste se ptali na otázky na to, co vás zajímá. A já vím, že tam byla jedna otázka, která se týkala něčeho, jestli je taky online. A myslím si, že to byla aplikace Picolage. A aplikace Picolage je pouze jako mobilní aplikace, to znamená, že musíte ji nainstalovat buď do tabletu nebo do telefonu. Tak a pojďte, ptejte se, pokud vás ještě něco zajímá. Tak my, když jsem tady povídala na konci, tak jsme se dostali už k aplikaci, která je jako aplikace a která je taky online, stejně tak ten Fifox. Často se tyhle aplikace dají najít online verzi, takže se nemusí používat jenom na tabletu nebo na telefonu, ale zrovna ta prezentace Picolage zatím ještě v online verzi neexistuje. Děkuju za to, mám radost, že se vám tyhle informace hodí. Přesto máte ještě prostor se zeptat, pokud vás něco zajímá. Budu ráda, když aplikace budete využívat. Díky. I mě ta hodina utekla a jsem moc ráda. Jakou zajímavou aplikaci ještě používám v angličtině? Já teď z hlavy nedám úplně. Myslím, že se to jmenovalo něco jako Malé věci, jako Little Things. To byla zajímavá aplikace, kde se před vámi objevila změť
různých malých věcí, čehokoliv, co by vás napadlo, malé lžičky, třeba tam byly čtyři, mečíky, cokoliv, jakoby hračky to vypadá. A vy máte seznam věcí, které tam musíte najít. Tak trošku si trénujete pozornost, ale zároveň myslím, že si dost rozvíjíte slovní zásobu. Protože právě ty věci tam byly popsané, tam jsou napsané anglicky, takže nevíte, co hledáte, když nevíte, co to slovo znamená. Storage jumper, zajímavý tip. Vezva. Já myslím, že těch aplikací se dá najít víc. Tak, iPad ve třídě. Aha, tak já si dovolím dát odkaz i na svůj blog, jestli teda můžu, který píšeme s kolegou Slávkem Horou. To je dejtemipevný.cz, přidám vám tam link. A pak myslím, že bych takhle rychle zmínila ještě třeba stránky paní učitelky Jitky Rambouskové, což jsem vyzkoušela. .cz, snad jsem to napsala správně a kopíruji vám ten odkaz do chatu. Pokud jste tu někdo matematik, tak určitě stránky, co jsem vyzkoušela, můžete. Tak, musím airdrop nějak propojit školní iPady. Ne, musíte jenom super. Super, super, super. Vidíte svůj Mac, protože na svém Macu máte ten airdrop zapnutý. Čili vy uvidíte každý zařízení, který ho má zapnutý. Pokud ty školní iPady ho nemají zapnutý, musíte to udělat, musíte ho zapnout. Možná návod najdete, pokud si dáte vyhledat, zapnout AirDrop na iPhoneu nebo na iPadu, to možná bude nejlepší, protože tam uvidíte postup krok za krokem, jinak se to zapíná v tom ovládacím centru. Jestli víte, kde na iPadu a na iPhone najít ovládací centrum, stahujete to z horního pravého rohu, to je místo, kde zapínáte AirDrop. Nabídne vám to možnost pro kontakty nebo pro všechny, vyberte možnost pro všechny. Super, že jste to vyzkoušela. Tak jo, tak ještě chviličku, jestli máte nějakou otázku. Tak, Google Meet já moc nepoužívám. Většina těch Google aplikací se musí do iPadu stáhnout, takže pokud ji najdete v App Store ke stažení, tak budete muset stáhnout, budete se muset přihlásit a pak bude fungovat. Ale to jen vycházím z toho, že ty aplikace od Google, které používám já, takhle fungují. O Meetu nevím. Tak jo, mějte se moc hezky, hezký večer, já se rozloučím. Výborně, tak vyšší než 11, díky, tak je fajn, že si takhle poradíte mezi sebou. Moc děkuju. Takže to půjde jenom na těch novějších tabletech, bezva, díky, mějte se moc hezky.